Tak jak to je? Ti, kteří publikují videa na internetu, by se prý měli registrovat u Rady pro rozhlasové a televizní vysílání. Prohlášení vyvolalo naprostou smršť odmítavých reakcí a přidal se i ministr kultury Martin Baxa. S jeho rezortem prý nebylo nic konzultováno a navíc prý rada s matečnou komunikací vyvolala paniku v lidech, kterých by se případná povinnost neměla vůbec týkat. Regulace reklamy, ochrana dětí nebo transparentnost obsahu, to si slibuje vysílací rada od registrace influencerů. RRTV bude moci kdykoliv obsah influencerů kontrolovat. Podle odborníků to může být bič proti svobodně tvořícím autorům, kterým pak budou hrozit pokuty. Novinka vzbudila vášně nejen mezi samotnými influencery a jejich fanoušky, ale i politiky. Z nové směrnice byl nesvůj i ministr kultury Martin Baxa, jehož rezort má tuto problematiku v kompetenci. Podle tiskové zprávy vysílací rady to totiž vypadá, že se registrace týká i těch, kteří si svým obsahem nevydělávají, ale jen své sledující baví, informují nebo vzdělávají. Mohl vzniknout dojem, že evidence se má týkat všech těch, kteří vytvářejí audiovizuální obsah na sítích, což není pravda. Administrativní, byrokratické, regulační prvky jsou špatně. Mám pocit, že to skončí takovým klasickým politickým přehazováním horkého bramboru rady, velké rady versus ministerstvo kultury. Baxa prý oficiálně vysílací radu vyzve, aby vydala jasné a srozumitelné pokyny. I my jsme se jejího předsedu snažili kontaktovat, vyjádření jsme ale nedostali. Je to na velkou pováženou a na debatu o tom, jestli personální obsazení rady pro rozhlasové a televizní vysílání je správné a jestli ti lidi jsou na svém místě nebo nejsou. Já si myslím, že ne, protože to, co provedli, nebo to, co se chystají provádět, je regulace nad rámec zákona. Máme tady lidi, kteří informují o tom, že zítra hrají v Národním divadle. Jak poskytovat první pomoc. Máme tady silnou komunitu maminek, které sdílejí užitečné informace o mateřství. To jsou stovky tisíc lidí. Ty chceme skutečně regulovat. Influenceři, kterých by se registrace týkala, mají odlišné názory. Myslím, že tímhle směrem bychom se určitě ubírat neměli. Nějaký základní dohled na těch sociálních sítích by měl být. Myslím si, že to k tomu patří, protože jsme jako někdo, kdo ovlivňuje lidi. Tvůrci, co z toho generují peníze, si dávají pozor většinou na to, co tam dávají, protože nechtějí o tu svoji práci přijít tím, že jim smažou kanál nebo profil. Takže nechápu vlastně, k čemu to je dobrý, tahle ta směrnice. V čem vidím možná problém je to, že je to byrokracie navíc a nám nebylo poskytnuto k tomu jako dostatek informací. Na influencery a youtubery by si také mohli jejich diváci u rady stěžovat. Ta by pak posuzovala, jestli svým obsahem neporušují zákon. Povinnost registrace platí už od loňského roku také na Slovensku, kde ale navíc evidenci u tamní vysílací rady i spoplatnili. Laura Doubková, CNN Prima News. Minister